Čau, boys, některé. Kolik mám LP? 575 a potřebujeme 700 minimálně a řekl bych, že tak 750 budeme potřebovat na to, aby jsme dali challenger do konce sezóny. Takže musíme začít vyhrávat. Hele, mě to auto fullnu na mid lane, ok. I'll take that. Za kterého supporta bys mi doporučil do low Ela? Do low Ela bych ti doporučil Yumi, Lulu a pak Leona Nautilus anebo Taric. Proč je lepší vlad na topu než na midu? Protože top lane ti moc jako nezáleží na tom, jestli máš prio na top lane. Doufám, že víš, co je prio. Nezáleží ti moc na tom, jestli máš prio na top lane nebo ne, zatímco když nemáš prio na mid lane, tak tvoje bot lane bude dostávat 2v4 dive od levelu 3 a nezahraje si a prostě bude brečet. Mít prio na midu je 10x důležitější než mít prio na top lane a za Vladimíra nemáš prio na midu. Proto je Vladimír lepší na top lane. Duo bot Pantheon se Ziggsem. Není dobrá kombinace. Kámo, ten rad IRL, jak teďka hraje jenom Yumi, tak je docela vysoko v Elu. On jak abuse Yumi. Yumi je hrozně broken. Já budu muset chodit perma divovat botlane. Ale zase proti Ziggsovi, jestli je to Ziggs midlane, tak chodit na sidelane. Proti Ziggsovi mi zebere věž. Co je to prio? Prio je priorita na lince. Ten, kdo má push. To freeznu, hahaha, ty píčo, nice, kámo, to jsem zahrál jak bůh toto. To se mi podařilo. Mám freeznu tej mid lane, roamnul jsem na bot lane, což je mega nice. Proč to? Proč tam nepřišla dřív? To je blbý, to jsem posral. Já jsem pingoval celou dobu, ať Lilia přijde a ona nepřišla. Co jsem dělal? Já jsem freezoval linku. Moje Lilia byla tady, já jsem freezoval linku, aby ona přišla tudma dát gank, ale ona si šla na redko. Místo toho, aby po vrejtech šla gank, tak šla na redko. Já jsem čekal od ní, že skipne redko a půjde rovnou na gank. Pušnu tohle a půjdu na botlane zase roam. Okay. 90 CS, 6-1-1, let's go. Hodil by se mi ten Redscan, abych mohl roamovat tak jak roamu. Kámo, já budu nový midlaner a budu vydělávat 1 500 000 dolarů, jak vydělává Jensen v Americe za to, že OK midlane. Here we go, that's my plan. Protože já jsem autofilnutý. A Capek je taky autofilnutý, actually, nevermind. Jak genkuje, vole, ten Ziggs s tím Zimy. Tak to nevím, bráško. Je zabral Bart, můj vlastní support. Oni nerfnuli kartuse, ale stejně ten kartus dává tak strašně velký damage. Tady trošku přehání, ne? Tady to pokladíme.
Jsem na intil. To je kurva. Ten neflašil včas ten dvojitý Včko. Dává docela dost velký poškození na to, že je 2-5. Měl by se mi ten, nějaký resisty by se mi hodili. Víc damage nepotřebu. Už mám dost. Tady začínáme intit. Kurva. Dobrý, nemá ult. Mamma mia! No, ty kokot. Ale hrát mid lane, AD carry je tak strašně fun. A přijde mi, že potřebuji trošičku víc damage. Jsem si myslel, že nepotřebuji víc damage, ale potřebuji Last Whisper asi nepotřebuji. I když hodil by se proti tomu Ezreelovi a... Nainchili já zase. Ale mají Kartuse. Kartuse je moc silný, mi přijde až moc. A náš tyho... Blood prohrává 1v1. Nebo se hodí ten Last Whisper nebo ne? Toť otázka. Chtěl by to Executioner. Na začátku hry pre-jungler Smurf. No já jsem říkal, že to asi je Smurf, protože hraje na Master účtu a nemyslím si, že by nás Challenger hráče... Bysme dostali Master Tier hráče, to by bylo podle mě jako prostě divný, víš co. Potřebuji víc Magic Resistu. Jsem si spíš měl koupit ten Mono, než ten Magic Resist, teda než to AI. Kámo, my máme úplně k hovnu 200. My jak to, že tak strašně prohráváme. Už já si asi koupím more normálně místo toho Infinity Edge. Myslím, že bude lepší takhle. A potřebujeme jeden dobrý teamfight, kde já budu mít ult, protože pro mě je strašně těžký teamfight bez ulty. Lol.
Tak to nakonec naintili takhle. Konec to takhle drty na intel někdo z nich, ale tyhle Yumi je tak strašně broken. VP Vlad. Jinak jsi napsal VP Vlad. Ty kokos, tak to mě rozsekalo. Jak je toxic. Ty kokos, 45 000 damage, boys.